Nehyb se to, budeš mít celé prsty od toho. A nie je ten lak príliš vyzývavý? Nie. Polož tú ruku. A čo keby som ti vytrhala obočie? To by mohla byť sranda. Nie, v žiadnom prípade. Co budem dneska dělat? Já se nudím. Pojďme něco vymyslet. Já bych šel na nějaký výlet. Mně to to vyhovuje. Kludně bychom se takto mohli flákat aj celý den. Mně se to až také zábavné nezdá. Zdeno chystá parádnu ostinu! Ostinu? Nákup samé dobroty! Jdeme, já mám hlad. My jsme obedovali před chvílou. Aneš, nic nechytaj, musí se ti